protože je geniš. Jasně. A Lojze, kdy jsi chodil s klukem, se jmenoval, myslím, Patrik. Byli spolu fakt dlouho, jenomže pak se rozešli a ten Patrik si našel asi za 2 měsíce holku, vzali se a mají 3 děti. Pavlo! Říkala jsi, že mám říct pravdu! Pozornost od krále, pánové! Holka v nejlepším věku je to nejlepší, co se vám může stát. Všichni věří, že jste ještě nedokázala to nejvíc, co umíte, a každý rozumný chlap vás chce dostat do postele. A tak seš pravdomluvná štětka, no? Já mám teologickou fakultu, ty vysportovaná kumo! Nemůžu za to, že tvůj frajer jde do každý! Pane primáři, tak to nepomohlo. Myslíš si, že je smartphone a že volá přes Wi-Fi? To ale já taky. Aha. Další hodina za týden. Budu se postupně zmenšovat a slábnout. A až budu úplně malá, ztratím řeč. Nebudu schopna už ani dál chodit. Přijdu o zrak.